Nazdar lidi, zdraví vás Leny a vítejte u dalšího dílu věnovaného knížkám. A dneska se podíváme na Hildu a Pidilidi, tuto tu kapesní knížečku, kterou tady vydala Paseka, a je to beletrizace komiksové, respektive spíš seriálové Hildy. Jo, komiksová Hilda u nás vyšla poprvé v roce 2016, vlastně u Paseky v dvou albech, já jsem na ní byl naprosto nadšenej. Jednak mě fascinoval ten svět, v kterým se to celý odehrává, který v sobě kombinuje prvky severské mytologie, tak jako unikátní bytosti a příšerky, které jakoby vypadly z Miyazakiho filmu, tak i to, jak Pearson pracuje s komiksovým médiem. Jo? Na to, že to byl komiks pro děcka, tak on tam jako neskutečně paneluje, jako mění tempo toho vyprávění a je radost se tou Hildou pročítat. No a samozřejmě z Hildy se stal jako obrovský fenomén, chytl se jí Netflix, udělal seriál a teďka vyšla i ta knížka, která vám nezapomene na obálce říct, že to má seriál. A je to, no, tady v téhle knížečce, která má necelých 200 stran, najdete právě jakoby adaptaci prvních dvou epizod toho seriálu, respektive prvních dvou těch komiksových alb, to znamená Hildino setkání s trolem, který je tady ale fakt jako odmáznutý strašně rychle, že jo, v komiksu to zežralo jedno album, tady je to tak jako na 30 stránkách, žádná akční honíčka se tu nekoná, hlavně je tu ten příběh s Pidilidma, jo, kdy Hilda zjistí, že celou dobu jako šlapala po obydlých neviditelných elfů, kteří žijí kolem jejího domečku, a těm už došla trpělivost a chtějí, aby se Hilda s maminkou jako odstěhovali do města. No a Hilda musí vyrazit na dobrodružnou výpravu za elfým ministrem a zjistit, jak jako mezi nima uzavřít smír. Ten příběh je hodně povedený, správně dobrodružný na dětskou knížku nebo seriál, řeší i jako vážnější témata, prostě má to přesah a každý si v tom může najít asi něco trošku jiného o lidské ignoranci k přírodě a k takovým věcem. A já jsem si ho užil jak v té komiksové, tak v seriálové, tak v knižní podobě, byť přiznám se, že zrovna tady ta beletrizovaná mi přijde jako nejslabší z těch všech tří. A je to hlavně proto, že Hildu už mám strašně silně spjatou s tím jejím kouzelným vizuálem, který nejvíc a nejlíp vyniká v tom komiksu, který má to úžasné panelování, kde vy si sami volíte to tempo, jakým se ten příběh bude dít. V seriálu je taky jako moc pěkný, ale už to na mě bylo místy moc natáhlý a úplně tady tohle, ten příběh si myslím, že neutáhne nějakou půl hodinu. A v té knížce se čte jako hrozně hezky, je to tak jako milá kapesní knížečka, která je ilustrovaná, takže vás to dostane do toho Hildina světa. Místy tam je celostránková ilustrace, místy tam je dvoustránka, místy si ilustrátorka jenom tak jako pohraje s okrajem stránky, takže ta knížka fakt jako působí strašně mile, strašně příjemně, hrozně dobře se to čte, ale furt mi tam prostě něco chybělo a furt jsem zvyklý na to jiný médium. Jo, takže jestli vám tohle to doporučit, asi záleží, čemu dáváte přednost. Ten příběh je víceméně furt stejný. Jako jsou tady nějaký drobný změny třeba oproti tomu seriálu, když Hilda vyráží za elfým ministrem, tak v seriálu se akorát popere s králičí gardou, tady musí ještě jako složit nějaký další zkoušky, ale jsou to fakt jako drobnosti. A vlastně pokud máte dítě, kterému chcete číst Hildu před spaním, tak běžte do tohohle. Pokud jste dospěláci, spíš bych vám asi doporučil ten komiks, případně zkusit Seroš. Ten Seroš prostě i tak jako nemá kouzlo toho komiksu, tady to médium mě tam baví nejvíc. Co mě trošku naštvalo, tak je fakt, že se na téhle té knížečce vlastně nijak nepodílí ten Hildin autor Luke Pearson. Celý to do té beletrizované formy převedl Stephen Davies, což bych tak nějak pochopil, ale ilustrace dělala Sierra Millerová. Jo? Takže i ani prostě komiksový kreslíř si nenašel čas, aby udělal pár obrázků pro tuhle tu knížku, což je jako škoda. A jde to tam vidět hlavně na postavičce právě Hildy, nebo když tam kreslí Hafíka, Větvíka, Obry, všechno to vypadá jako parádně, ale paradoxně, když se tam objeví Hilda, tak ona je tam jenom na malinkých ilustracích, nikdy jako neuvidíte na té velké celostránce, i když je to hlavní postava. A právě na té Hildě jako chybí ten Pearsonův rukopis. Jo? Tam jsem hnedka poznal, že aha, tohle podle mě kreslí někdo jiný. A už jsem začal hledat, kdo na tom vlastně dělal. Takže to je jenom tak jako na okraj. Je to hrozně milá knížečka, je to hezky udělaný, čte se to dobře, ale já prostě dávám přednost Hildě v jiným tom médiu. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste koukali, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.